deštivé noci se pokoušíme zdolat rozbahněnou cestu. Teba. Ještě kousek. Hurá, to jsme to vybojovali. Nakonec se nám to podaří a my můžeme opustit příjemné tábořiště u řeky Korana. Tak před chvílí nás tady zastavili policajti, pohraniční policie a ptali se, kam jedem a chytají tady migranty. A nakonec se smáli a jenom nás vyfotili na památku a... Malo lehne máme večím, ale na fajná. Tady na hranicích Chorvatska s Bosnou jsou takovýhle opuštěný chaloupky. Bosna a Hercegovina. Pro nás zatím jen málo prozkoumaná země, plná nádherných hor a vývěrů. Míjíme město Bihač, chvíli se motáme podél mohutné řeky Una a hurá stáčíme směr do hor. Cestou nezapomínáme nakrmit sebe i hladovějící pocestné. Míříme ke skalnímu jezírku, kterému se říká Bobjaško oko. Momentálně je to však komáří líheň plná kopřiv. Natočit tu dobrý záběr znamená zatnout zuby a jen trpět. A tak rychlostí mrknutí oka prcháme zase pryč. Tak co? To se máme bosensky, viď? Máme se bosensky. Komáry jsme vykouřili, tak je to dobrý. To jo. Po nádherném ránu, kdy se mlha přelévala z jednoho údolí do druhého, míříme k nedalekému vodopádu Blihe. Voda zde padá z výšky 40 metrů a ostré kapičky se rozprašují do dalekého okolí. Přímo pod vodopád jsme se ani neodvážili dostat.
Tady jsou nádherný odpočívadla teda. V Bosně podél těch silnic. S pitnou vodou. Dokonalou ranní sprchu vystřídal oběd a jde se na výlet. Cílem je řeka Dabar, její jeskyně a vývěry. Tataruê, tataruê, tataruê. Aby té vody dnes nebylo málo, navštěvujeme také vývěr řeky Sanica a jeskyni Chrustovačka. Dneska naprostá nouzovka. Až v 9:30 večer jsme našli tady tu cestičku, kouselínek od silnice. Spíme všichni v autě. Neustále nám tady projíždějí auta, které naštěstí v noci utichly. Tak doufám, že dneska budeme spát líp. Jsme trochu utahaní, ale přesto po zdolání několika příkrých kopečků vyrážíme na další výlet. Znovu hledáme vývěry, tentokrát řeky Sana. Mají tu být i 2 jeskyně. Pomalu, opatrně, jo. Že to vede nahoru. Zajímalo by nás, kam až to vede, ale stěny jsou vlhké a kluské. Kašlu na to, tyjo. Tady to máme zrezí. Ona je hrozně ledová. Je často vzdát a neriskovat. Hrozný, je to tam dost hrozný. To není nás tam dále, tak jo. Tam je zrezný lano dost. Ono furt pokračuje, ale to tam je to hrozně prudký dolů. Startovací váhu. 42 415. 21 000.
Druhý vývěr řeky Sana už není tak nebezpečný. Voda zde vybublává mezi kameny uprostřed mechové rokle. Tady deštíček. Tady ani moc pršet možná nebude. Tak vypadá, že rozpršet nebude. Jídlo máme v suchu, pod motorem. Pěkně černo kolem nás všude. Tohle, tak my teda jdeme, jo, do jeskyně. Dobře, Jo. Tak zatím. Ahoj. Protože už je večer, že jo? Že bychom tady někde našli nějaký místečko. No, tak trochu. Jeskyni jsme nenašli, ale za to se nám podařilo parádně zmoknout. Japage, obří propadliny na jedné z horských planin jménem Kupreško Polie. Nekonečné louky plné vzácných květin. Tak tady se do země propadá všechna ta voda, která pak někde okolo vyvěrá v mohutných vývěrech. Jsme touto turisticky neoznačenou krajinou naprosto fascinováni. Tak odbočujeme do zajímavé vesničky.
Je to tady úplně vybydlený, zničený. Jediný barák tady není. Dnešní, tak trochu mystický den ukončujeme plni pocitů na paloučku u řeky Sturba.